Ani nevejdu. Já asi 5. Je to docela, no to na kolik? 7. Jo. Co ty? Tohle. Takhle vypadá můj narozeninou. Torta skoro vždycky. No jo. Kam bys ho dal? Já bych ho dala tak do 4, teda do 6 spíš. Do 6, OK. To pro tebe by to bylo hezký. A mě... Fuj. Na tom je koberec? Nevím, jestli na tom je koberec, nebo co dělají nějak. No, tohle je hezký, dali si s tím práce. No, nejsem kluk, nemám to ráda. Tohle akorát tak na svatbu. A to vůbec nevyšlo. Nemůžu to dát nějak těmhle. Tohle by jsem dala asi sem. Jo. 5. Nejvíc třeba. Nechápu. Líček od domů. Nejvíc, Počítat. nejvíc tady toho je 15. A nikdo mi nedal ani like, nic. Dívej. No, ani moc ne. Jako na film, nevíš, počítat sékačky. Jako dobře to bych. Tak budeme tady to udělat, tady na to, že budeme spolu. Jo, klidně se. No, 4, 7, 3, 2, 7, teda 6. Blbě to vypadá. Stop everything for you and you. Look at me, I'm me for you. 3. Tady to kolečka, tam, tak tam dívej. Tak tady je. To je 10. Tahle kočka je tady. Jo. Pět mám ho ráda docela. Vývar v pohodě. Nemusím si šátečky. 5 upřímnost. Dneska si Já jsem tam ukážeme, 99. jak by byla upřímná. Takže ukaž. Zase 99. Jupi.